Hezký podvečer, milé dámy, vážení pánové. My vás vítáme na dalším díle Otevřeně o revizi. Dnes se budeme věnovat obecným kapitolám v revidovaném RVP. V těch minulých dílech jsme se věnovali vzdělávacímu obsahu, věnovali jsme se klíčovým kompetencím, průřezovým tématům a dneska jsme se rozhodli, že se podíváme na to, co je mimo ten vzdělávací obsah právě v obecných kapitolách. Tak, já jsem Katka Lichtenberková, pokud mě někdo neznáte, společně se mnou je tady Matěj Bulan, hlavní manažer i střešního projektu našimi revizemi. Mám tady kolegyni Veroniku Olosovou i jako naší stěžejní komunikátorku a máme tu dnes vzácné hosty, jsou to všichni doktoři a doktorky, tak pan doktor Jan Tupý. Dobrý večer. A na onlineu máme ještě Kateřinu Tomeškovou a Barboru Petru Puhrovou. Dobrý večer. Což jsou hlavní tvůrci právě těch obecných kapitol, takže ti vám teď představí ten návrh, ze kterým přicházíme do první verze RVP základního vzdělávání. Tak, já ještě Katku doplním, že opět máte v chatu odkaz na Slido, kde můžete klást dotazy, všechno, co vás zajímá k RVP obecním kapitolám. Tak Honzo. Tak, dobrý den ještě jednou. Já bych chtěl trochu ještě upřesnit, kdo byli tvůrci těch obecných kapitol. My jsme vycházeli z podkladů, které tvořila koncepční pracovní skupina NPI. Tam bylo několik skupin, které se zaměřovaly na různá témata. A potom v určité době, asi před 2 měsíci, to převzal pětičlenný tým, který kromě nás třech, kde už jsme tady byli jmenovaný, byl doplněn ještě Janou Dlouhou a Jiřím Dvořákem. Takže těle těch 5 lidí vlastně připravilo to první verzi. Úplně na začátek bych chtěl připomenout, že se vlastně mění celý ten systém přípravy rámcového vzdělávacího programu nebo rámcových vzdělávacích programů od té, řekl bych, papírové verze, která byla jednolitá, mohla být někde v nějakém tom papírovém provedení, se vlastně přistupuje k tomu, že se vytváří vlastně kombinace těch jednotlivých částí, především s metodickou podporou. Takže dneska v tom informačním systému RVP jsou vlastně obecné kapitoly, nebo chcete-li obecné části, tak je to, jak je to nazváno v tom informačním systému, vzdělávací obsah a metodická podpora. A bude to vlastně nějakým způsobem propojeno i s modelovými školními vzdělávacími programy, nebo s nějakou širší metodickou podporou, nebo materiály, které budou umístěny na metodickém portálu rvp.cz. Všecko to bude v elektronickém prostředí, což nám dává možnost vlastně nových způsobů práce s celým tím materiálem a především s tím, že učitel nebo ředitel školy tam může hledat některé další informace, které přímo v tom dokumentu nejsou. To, co jsme chtěli zdůraznit v těch kapitolách, nebo jaké byly ty základní postupy, první věc byla, že jsme postupovali od nějakých obecnějších informací k těm konkrétním. To znamená, začínáme nějakým pojednáním o tom, jak ten rámcový vzdělávací program je zasazen do celého systému těch kurikulárních dokumentů, čím je charakterizován, a končíme vlastně kapitolou školní vzdělávací program, kde je nějaká ta struktura, k tomu se ještě dostaneme. Potom jsme chtěli zdůraznit především to, co je pro ty školy závazné. To znamená, v tom RVP, no v těch obecných částech především uplatňujeme to, co by školy měly vlastně závazně realizovat a potom začleňovat nějakým způsobem do školních vzdělávacích programů. Pak jsme tam vložili některé, řekl bych, nové informace nebo nové kapitoly, které v tom současném RVP zatvé nejsou. To jsou především kapitoly týkající se kultury školy, nebo teda těch podmínek, včetně kultury školy, a kapitolu, která se týká hodnocení žáků, která je vlastně podle nás důležitá především v tom způsobu toho, jak na tuhletu problematiku na školách nahlížet. Ten text jsme se snažili oproti tomu původnímu nějakým způsobem krátit, a to především
nám umožňují takzvané ty odkazy nebo prokliky. To znamená, že tam nemusíme vypisovat některé věci, které jsou legislativního charakteru nebo které vycházejí z nějakých těch podkladových materiálů a které jsou dneska uloženy v té metodické podpoře a proklikem se člověk dostane potom na to konkrétní, co chce si přečíst nebo co chce vědět. A jedna z takových novinek taky ještě, že jsme tam vlastně v každé té kapitole dávali takzvané shrnující rámečky, to znamená ty nejdůležitější myšlenky, které vždycky v té kapitole jsou, jsme na závěr, možná, že to přeřadíme potom na začátek té kapitoly, v nějakém rámečku, který to celé shrnuje. Takže ten, kdo si to, ten rámeček přečte, se rozhodne, jestli chce podrobně číst celý ten text, anebo jestli mu stačí vlastně ta informace, která v tom rámečku má. Celkově je snaha ty kapitoly nějakým způsobem zatraktivnit tak, aby se vlastně netradovalo, neříkalo, že ty obecné části jsou zbytečné, že učitel nemusí číst a že je raději přeskočí a jde rovnou ke svému oboru. Ta současná forma těch obecných kapitol by měla potom vyústit v nějakou prezentační formu toho RVP, tak jak to vysvětlovali informatici, kteří to zpracovávají, tak jsem pochopil, že by to měl být potom nějaký ucelenější text, který vlastně dává nejen tu kapitolu, ale i nějaké odkazy a možnosti vlastně provazeb a hlavně, že v tom systému je možno potom, nebo bude možno filtrovat různé informace, to znamená po vlastně vložení nějakého hesla, problému, a tak dále se potom vyfiltrují některé věci, které spolu souvisejí a které se vlastně vygenerují pro potřebu toho uživatele. O čem ještě dál uvažujeme, a to jsou vlastně věci, které v poslední době nějakým způsobem se ještě řeší, že některé ty části nebo ty obecné části by měly být ve všech rámcových vzdělávacích programech napříč vlastně tím vzděláváním od předškolního až po střední vzdělávání, namátkou cíle, vzdělávací obsah, hodnoty vzdělávání a tak dále. Školní vzdělávací program samozřejmě nebo způsob jeho tvorby. Týká se to teda nejen obecných kapitol, ale i vlastně potom toho samotného obsahu, který má nebo bude mít podobné parametry pro všechny ty rámcové vzdělávací programy. Je tam nějaká určitá snaha sjednocovat i pojmy, i když se domníváme, že to není úplně to stěžení, co bychom museli vlastně v těch rámcových vzdělávacích programech řešit. A znamená to teda nějakým způsobem, že ty kapitoly budou propojené, jak už jsem naznačoval, teda ty obecné s těmi obsahovými a potom s tou metodickou podporou, tak, aby vlastně ten učitel tam našel to, co potřebuje nejen k tvorbě školních vzdělávacích programů, ale postupně i to, co by rád viděl při přípravě vyučovacích hodin, to znamená toho, co potřebuje do výuky. Tak a teďka k jednotlivým kapitolám. Já si myslím, že není důležité, kolik těch kapitol v současnosti je. Můžu jenom říct, že jich je méně než v současném RVP. Spíš k tomu, co jsme chtěli, aby ty kapitoly přinesly, nebo čím by se těm školám, učitelům, ředitelům prezentovali. Vložili jsme tam určité jakoby motivační motto, nebo to je nějaký text, který je vlastně složen nebo připraven z určitých formulací strategie 2030 a hlavních směrů revizí a nějakým způsobem říká, co vlastně je pro ty rámcový vzdělávací program nebo rámcové vzdělávací programy obecně podstatné a co se v těch rámcových vzdělávacích programech chce měnit. Potom vlastně jsme postupovali k takové obecné kapitole, která dává ucelený obrázek na celý ten systém kurikulárních dokumentů. To znamená, že jsou tam vlastně nějaké provazby se školským zákonem nebo s nějakými jinými dokumenty. Je tam znova připomenuta ta státní a školní úroveň. Je tam nově vlastně upravené schéma, které naznačuje, jak ty rámcové vzdělávací programy na těch jednotlivých úrovních jsou propojené
a jak na to navazují ty školní vzdělávací programy. A především je tam potom uvedeno, co je pro všechny rámcové vzdělávací programy společné. To znamená, co přinášejí, co podporují, co zdůrazňují, které ty základní prvky vlastně těch rámcových vzdělávacích programů by měly být pro všechny ty programy společné. Další ta kapitola potom jde už přímo k RVPZV, to znamená, jsou tam nějaké odkazy na základní hodnoty a cíle toho základního vzdělávání. Tady je zase z hlediska cílů jedna základní věc, je, že odkazujeme na cíle, které jsou ve školském zákoně, ale nějakým způsobem je konkretizujeme tak, aby to bylo přesně, nebo aby to přesně sedělo na tu současnou situaci toho základního vzdělávání. Jsou tam, co se týká těch hodnot, tak tam jsme vybrali vlastně 4 základní hodnoty, které vycházejí z nějakých mezinárodních dokumentů OECD a UNESCO a směřují vlastně k nějakému společnému poznání jako základní hodnoty, která ty žáky provádí nebo vede do dalšího vzdělávání a do celého života. Pak je to nějaká hodnota, která směřuje vlastně k podpoře planety jako takové, to znamená ty vztahy k přírodě, vztahy k životnímu prostředí, ke zdraví a tak dále. Třetí ta hodnota potom se týká vlastně nových technologií a jako potřeby odlišovat vhodné a nevhodné informace v tom digitálním prostředí a tak dále. A ta poslední potom směřuje vlastně jakoby k důstojnému životu. To znamená, že to všechno, co si žáci se naučí, by měli nějakým způsobem umět využít nebo zprostředkovat ve svém dalším životě, ve vztazích mezi lidmi, v tom, co chtějí dělat, na co se připravují a tak dále. Ta podrobnější konkretizace potom z hlediska, je tam teda formulována z hlediska konkrétní úrovně žáků nebo možností žáků základního vzdělávání, to znamená v těch jednotlivých RVP ty hodnoty by měly být potom vymezeny pro to předškolní, základní, střední vzdělávání. A navazujeme v téhle kapitole ještě pojetím toho základního vzdělávání, které tam stručně nějak vymezuje, co je to důležité při vzdělávání žáku na prvém a druhém stupni, které ty věci by ta škola a učitelé měli nejen respektovat, ale vlastně těm žákům nabízet a tím způsobem je vedli k tomu osvojování těch poznatků a věcí. Další kapitola, která je podle mě velmi důležitá, se týká podmínek k realizaci rámcového vzdělávacího programu a do této kapitoly jsme zařadili vlastně problematiku vytváření kultury a prostředí školy a podmínky pro vzdělávání žáků s podporou. A protože takovou jakoby tou matkou téhle problematiky byla Kateřina Tomešková, tak bych jí v téhle chvíli předal slovo a poprosil bych jí, aby vás trošku víc provedla touhle kapitolou a přiblížila ty základní věci, které jsme tam chtěli do té kultury vložit. Děkuji Honzíkovi za slovo. Zdravím vás všechny, přeji hezký podvečer. Doufám, že mě slyšíte. Je krásné, netušila jsem, jak mi Honza předá slovo, ale když řekl, že jsem matkou téhleté kapitoly, tak jsem si to vůbec takhle neuvědomila. Bylo nás hodně, kdo jsme se na ní podíleli. Byli jsme to my, kteří vidíme nebo snažíme se vidět do budoucna a do téhleté kapitoly jsme vložili mnohé z toho, co se nám ještě než jsme přistoupili vůbec k práci, k tvorbě revidovaného RVPZV, tak co se nám honilo hlavou. Myslíme na budoucnost a víme, že bez nás učitelů, protože vždycky jsem o sobě říkala, že jsem učitelka a nestydím se za to. A je jedno, jestli jsem působila na základní škole anebo působím dnes na vysoké, tak je pro nás důležité, kam se půjde dál a co naše děti, žáci budou potřebovat v budoucnu. A proto si myslíme, že tahle ta kapitola je stěžejní a vypsali jsme do ní i to, co až tak v zadání úplně nebylo, ale považujeme za zcela klíčové, protože vytváření kultury a prostředí školy je o všech. Opravdu o všech. A aby to tak bylo na všech školách,
tak jsme se snažili tuto kapitolu jako závaznou kapitolu popsat s tím, že každá škola, a to víte, v EŠVP si specifikuje vlastní pojetí kultury školy tak, aby se stala základem kvality školy. A ten pojem kvalita se nám potom začal zobrazovat v těch dalších úrovních. Takže to vlastní pojetí kultury školy, s tím asi budete všichni souhlasit, že si každá škola chce udělat podle sebe. Ale to konkrétní pojetí kultury školy v EŠVP vychází určitě dle nás ze strategie. Zase školám, mnohým ředitelům, učitelům nemusíme vysvětlovat, o co jde, ale zahrnuje konkrétní oblasti a není to jenom papír, ale ta strategie by mělo být opravdu něco, co si dokážeme představit, kam vypíšeme to, co, po čem svým způsobem toužíme, kam jdeme a stojíme se zatím všichni. A ty oblasti konkrétní, se vlastně, které si stanovíme, nebo bychom si měli stanovit za ty školy, tak zároveň bychom měli pravidelně vyhodnocovat. Jedna věc je stanovit si, plánovat si, ale potom to vyhodnocení. Víme sami, jak kde probíhá. Já si dávám osobně ruku na srdce v tuhle chvíli, protože to je poslední fáze toho, co se má dít, a myslím si, že je to nejslabší fáze na jakékoliv škole. Když jsme potom rozparcelovali nebo rozdělili na jednotlivé části tuhletu kapitolu, tak ona se skládala z těch klasických podčástí, které jsme v těch podmínkách pro vzdělávání nebo pro realizaci rámcového vzdělávacího programu měli i v minulosti. Ale vlastně zjistili jsme, že těch částí je málo, že musíme přidat, že musíme víc dbát na rozvoj učitelů, seberozvoj učitelů, myslet na to, co udělá vlastně, na co celou dobu jako se ohlíží Česká školní inspekce a volá potom, aby učitelé mezi sebou sdíleli, abychom spolupracovali. V podstatě škola jako učící se organizace se stalo nějakým heslem pro nás, protože školy o tomhle moc nehovoří. A my bychom chtěli, aby v EŠVP si školy transparentně popsali třeba u toho prvního bodu nebo z vašeho pohledu druhého, aktéři vzdělávání, aby si školy popsali, jak mohou žáci přiměřeně svému věku spolu rozhodovat o organizaci života ve škole, způsobu výuky, aby škola systematicky budovala vztahy se všemi aktéry, kteří teda vstupují do vzdělávání, aby popsala i vztahy s místní komunitou, aby pečovala o rozvoj těchto vztahů a zase pravidelně si ho vyhodnocovala. Myslíme si, že škola aktivně vytváří příležitosti pro zpětnou vazbu ze strany rodičů a žáků, že to je samozřejmost. Je to samozřejmě jakási výzva k pravidelné evaluaci školy, nejméně jednou za školní rok. Víme, že je to práce navíc, ale je naprosto potřebná. Je to jako reflexe, kterou provádíme při výuce běžně, ať už v akci nebo po akci. A s tím souvisely vlastně i další body. Budování a rozvoj personálních kapacit, ten třetí bod. Máme tam rámeček, v němž máme uvedeno, vedení školy vytváří podmínky pro soustavné rozvíjení kapacit. Vzdělávání učitelů, sdílení zkušeností, příkladu dobré praxe. Pravidelně reflektuje procesy učení a dosažené výsledky. Tam máme bod věnovaný organizaci výuky a vzdělávací strategie. A myslíme si, že škola v EŠVP by měla specifikovat výchovné a vzdělávací strategie, včetně specifikace přístupu k organizačním formám, metodám, dalším výukovým strategiím. S tím souvisel ten bod, který už jsem naznačila, reflexe a hodnocení kvality výuky, který vás možná překvapil, když jste se poprvé podívali na tenhle ten slide. Nicméně věříme tomu, že školy to přijmou a vezmou za své, že budou mít v EŠVP nastaveny a popsány procesy evaluace výuky, včetně kritérií kvalitní pedagogické práce, anonymního hodnocení žáky, na jejich základě škola pravidelně vyhodnocuje a reflektuje práci učitelů. Opět, absolutně to není práce navíc. Když si člověk vezme, že to je totéž, jako že jde do výuky učit, tak jde i zároveň reflektovat, analyzovat, posouvat se, vymýšlet alterace, nové nápady přidávat. Nezbytná součást. Vím, že jsme všichni, máme toho hodně a máme toho hodně. Přesto si myslíme, že k té kvalitní výuce nedojdeme jinak, než skrze sami sebe a svoji každodenní poctivou práci a její zlepšování. Je tady bod, který opět, možná někteří se na něj díváte a přemýšlíte, co vám z něj vyplyne na školách, ať už jste na pozicích ředitelů, učitelů nebo rodičů, žáků. Propojování formálního a neformálního vzdělávání. Já se dovolím na chvilku se vzdálit tím, že jsem teď v akademickém prostředí, tak už dneska víme z mnoha výzkumů, že ve školách žáci získávají cca 30-40% toho,
co vůbec poznatků, dovedností, zkušeností, toho, co se jim honí v hlavě a toho, s čím by měli dál pracovat. Ty cíle se naplňují i dnes na všech možných, ve všech možných prostředích. A my si myslíme, že nastal konečně čas to do RVP propsat. Proto jsme si dovolili do rámečku vyjádřit se tímhle způsobem. Prosím, přečtu to pomalu, protože si myslím, že tohle bude pro vás asi nejsložitější k pochopení, proč se to objevilo na úrovni RVP. Škola závazně popíše způsoby propojování formálního a neformálního vzdělávání do ŠVP, včetně případného promítnutí do školního řádu, pravidel pro hodnocení, pokud se rozhodne uznávat výsledky neformálního vzdělávání. To, že mnohé školy to dělají a dělají to hodně dobře, víme, ale byli bychom moc rádi, kdyby k tomu postupně dospěly všechny školy. Naše děti to budou potřebovat do budoucna. Neoddělovat školu od ostatního prostředí, učit se, ať jsou, kde jsou. Poslední bod, organizační, prostorové, materiální, hygienické, bezpečnostní a jiné podmínky. S tímhletím bodem jste se setkali i v současném RVP, jenom je tady trošku jinak namyšlen jeho obsah. Systematické vytváření podmínek pro bezpečný vývoj dítěte, rozvoj žáků s důrazem na zajištění organizačních, prostorových, materiálních, hygienických, bezpečnostních, digitálních, vzor na to digitálních a jiných podmínek je naprosto asi každému učiteli, řediteli školy i rodiči jasné. Škola vytváří bezpečné všestranné podnětné podmínky pro rozvoj žáků, sleduje rizikové faktory ohrožující fyzický, psychický i sociální well-being žáků. Není to jediné místo, kde jsme se vyjádřili k wellbeingu, je to velké téma a určitě s ním budete všichni souhlasit, že je potřeba ho propsat. Určitě uvedené podmínky pro to všechno, o čem jsem tady hovořila teď za všechny, za náš tým, tak vlastně slouží k tomu, aby se přispívalo k naplňování vzdělávacích cílů ve všech jeho oblastech, včetně zájmového a neformálního vzdělávání a mimoškolních aktivit. No a zbývá tady druhá část, kterou tvoří podmínky pro vzdělávání žáků s podporou společné vzdělávání. Myslím si, že v mnohém je tam to též, co už zaplať pánbu bylo zapracováno do současného RVP a s tím, že bylo několikrát aktualizováno. A určitě nám končí tahle ta kapitola. Škola v ŠVP závazně popíše způsob tvorby, realizace a vyhodnocování systému péče o žáky s přiznanými podpornými opatřeními. Já bych o téhleté kapitole mohla hovořit dlouho, ale nechci ubírat čas a jsem moc ráda, že jste mohli aspoň nahlédnout a budu moc vděčná každému jednomu učiteli, řediteli a aktérovi, snad to říkám správně, ve vzdělávání, když k tomu jednou přistoupí na své úrovni zodpovědně. Myslíme si, že to je to, co chceme předat. Předávám zpátky slovo Honzíkovi. Děkuji, určitě se budete moct Kateřiny ještě potom zeptat, pokud vás teda ten její výklad nebo to její přiblížení té kapitoly zaujalo a budete se chtít asi dozvědět možná něco víc, tak budete mít možnost. Pojďme dál. Pak je tam vlastně kapitola vzdělávací obsah, i když ten vzdělávací obsah je vlastně v tom informačním systému jakoby vedle těch obecných kapitol, tak přece jenom se domníváme, že v těch obecných kapitolách by měly být nějakým způsobem ty jednotlivé kategorie, ať jsou to klíčové kompetence základní gramotnosti, průřezová témata nebo samotné ty oblasti popsány, měly by tam vlastně být nějakým způsobem vymezeny ty jejich vztahy, vazby, co je jejich vlastně obsahem, jak na sebe navazují, jak se propojují a jak především potom s tím učitelé mají v tom školním vzdělávacím programu pracovat, nebo které věci jsou důležité vlastně pro sestavení toho konkrétního školního vzdělávacího programu. V této kapitole je i jakoby nové schéma, které tam vysvětluje nějaké právě to propojení mezi těmi jednotlivými kategoriemi a zpětně potom ukazuje, jak se na základě vlastně dosahování očekávaných výstupů těch jednotlivých oborů za přítomnosti těch výchovně vzdělávacích strategií zpětně dosahuje očekávaných výstupů, teda očekávaných klíčových kompetencí a základních gramotností, nebo těch průřezových témat.
Tak to teda k tomu obsahu, ten tam samozřejmě bude nějakým způsobem provázán s tím konkrétním obsahem, s těmi očekávanými výstupy a tak dále, a hlavně s tou podporou, s tím, co ten učitel může využít v praxi. Další kapitola, která je částečně jako jiná nebo pozměněná oproti tomu, co je dneska v rámcovém vzdělávacím programu, je kapitola, která přináší ten rámcový učební plán. A je to z toho důvodu, že vlastně ten rámcový učební plán je pojat jinak než v současnosti. Podle propozic ministerstva vlastně přináší jenom nějaké celkové společné počty hodin pro ten společný základ a pro tu disponibilní část toho vzdělávání. A specifikuje tam především teda to, jakým způsobem a v jakém rozsahu je škola může využívat. Stanovuje vlastně to, co ta škola, nebo respektive na co může využít, jak na prvním stupni, tak na druhém stupni. A je tam pochopitelně potom nějaký tom odpovídající i obrázek, nebo teda schéma, které ukazuje, v jakém rozsahu, v jakých proporcích vlastně ty hodiny toho minimálního rozsahu a těch disponibilních časových dotací jsou vytvářeny. Asi k tomuhle bude samozřejmě větší diskuse mezi učiteli, ale myslím, že zase ty modelové školní vzdělávací programy a další metodické texty nebo podpora jasně ukážou, jakým způsobem ta škola může si připravit ten svůj školní učební plán a na jeho základě potom teda formulovat ty učební osnovy jednotlivých vyučovacích předmětů. No a jsme u další věci, která tam vlastně v rámcovém vzdělávacím programu v současné podobě nebyla. A to je kapitola, která se týká pojetí hodnocení žáků. Víte, že do školního vzdělávacího programu jste vkládali nějaká pravidla pro hodnocení, která ovšem ve většině případů byla velmi formální a velký počet škol to zaměňovalo za klasifikační řád. A bychom chtěli, aby tato kapitola posunula školy někam trošku dál. A tady bych si zase dovolil oslovit druhou kolegyni, to znamená Barboru Petru, aby v téhle kapitole řekla něco moudrých slov. Dobrý večer. Nevím, jestli to budou moudrá slova. V každém případě tahle kapitola, která samozřejmě se opírá v jisté části o nějaká vymezení, která jsou ve školském zákoně, tak můžou přinést uspokojení školám, které pojetí hodnocení žáků tím formativním přístupem, tím trošku změnovým, více rozvojovým, nikoli výkonovým, již dělají a řeknou si, tak to je dobře, že teď to máme vymezeno. A nebo mohou být výzvou pro ty školy, které ještě ne zcela jsou otevřené novým nebo jiným přístupům k tomu, jak vlastně naplnit cíle hodnocení žáků. My jsme se snažili to popsat v rámci toho, že skutečně je to hodnocení prostředkem samozřejmě k učení žáka, aby bylo zpětnou vazbou pro toho učitele, aby bylo zpětnou vazbou pro žáka, ale i rodiče. Zde by možná byl takový jednoduchý, obyčejný příklad každodenní praxe, kdy dítě přijde ze školy a rodič se ptá, co bylo ve škole. Dvojka, z čeho, z toho, co bylo, nevím. Za co jsi to dostal, nevím. Máš tady tu písemku? Nemám. A dostaneš? Nedostanu. Takže vlastně to by tak jako škaredě demonstrovalo to, že bychom vlastně mohli naznačit učitelům, jak přistupovat k tomu, aby skutečně to byla objektivní zpráva o výsledku vzdělávání žáka a samozřejmě i o tom, jak kvalitní učitel je. A ono to souvisí i s tou kulturou školy. To znamená, je to o společném sdílení vlastně nějakých kritérií, která jsou předem stanovená, jsou jasná. A neznamená to vypuštění nebo opouštění známkování. Naopak, pracujeme s tím, co vidíte na slajdu v závorce. Jsou to přístupy, které vlastně formují toho žáka v tom, že je-li na konci výsledného třeba pololetí, nebo i kdyby to byla ta písemná práce, je-li na konci nějaká známka nebo nějaké jiné hodnocení, případně slovní popis, tak je odrazem zpětné vazby, která je podávána žákovi nejenom v rámci učitele, ale i také samozřejmě mezi sebou. Zapojují se tam právě efekty reflexe a sebereflexe žáků. Chceme opravdu zdůraznit
chybu jako prostředek učení, nikoli jako výsledek nebo poukazování na to, co žák neumí, ale na to, jak by se mohl ještě zlepšit. No a samozřejmě jsou tam další a další, řekněme, techniky a nástroje k tomu, jak můžeme přistupovat k danému hodnocení. A proto zde bych zdůraznila právě to, že je potřeba, aby se tyto myšlenky nebo tento přístup jednoznačně propsal do školního vzdělávacího programu dané školy, tak, aby nezůstával právě na té formální úrovni ve smyslu CTRLC a CTRLV z vyhlášky o základním vzdělávání, kde jsme měli vymezeno, co znamená jednička, dvojka a trojka. To znamená, půjde nám v podstatě o zachycení i toho procesu, tak, aby škola jednoznačně a transparentně propsala v podstatě i to, jak pracuje s těmito principy a jak se odráží tyto způsoby a kritéria hodnocení do porozumění všem aktérům ve vzdělávání. To znamená i těm rodičům, žákům samotným, ale i učitelům navzájem. Nebudeme zapomínat samozřejmě na to, že hodnocení žáků musí být společné. RVP, PZV představuje rámec pro všechny žáky, takže je logické, že musíme samozřejmě některá opatření dětí, která jsou jim přiznaná nebo mají nějaké specifické potřeby, tak samozřejmě budou vymezená v těch subkapitolách. Myslí se tím děti s odlišným mateřským jazykem, žáci cizinci nebo žáci nadaní, případně mimořádně nadaní a podobně. Takže message této kapitoly má být vlastně provazba i s ostatními kapitolami, s tím, jak uvažujeme o výuce, jaký dopad vlastně naše působení jako učitele má na ty žáky a jestli se skutečně odráží v hodnocení žáků jako takových. Takže přeju školám, aby se jim to dařilo a že ta kapitola bude mít své opodstatnění. Děkuji. Děkuji, já myslím, že jste z toho pochopili, že to podstatné v tom hodnocení je osobní zlepšování žáka a nějaká jejich motivace prostřednictvím toho hodnocení. A můžeme jít tedy dál. A to je, řekl bych, možná závěr těch obecných částí toho RVP. To jsou ty zásady pro zpracování, vyhodnocování školního vzdělávacího programu, kde jsme se pokusili vlastně do té struktury, která je tam uvedena v tom posledním bodě, nějakým způsobem propsat všecko to, co v těch obecných kapitolách je jako to závazné pro školy a pro žáky. Takže ta struktura doznala určitých změn, určitých posunů. Některé věci se vypustily, přeřadily do doporučených věcí, některé věci jsou tam nově. A především jsme tam vlastně vytvořili společnou tu strukturu, která je vlastně společná jak pro základní školy, tak víceleté střední školy. V současnosti tam byly oddělené ty struktury, teď jsou vlastně jakoby v jednom a jenom ty některé věci, které se týkají speciálně středních škol, jsou tam jiným typem písma zvýrazněny, tak aby bylo jasné, že základní školy se tímto zabývat třeba nemusí, nebo není to pro ně prvořadá záležitost. Co se týká těch jednotlivých ukázek nebo toho, co tam je, dost se to podobá tomu, co v současnosti máme, i když jsou tam některé věci inovované a především je to záležitost vlastně nového prostředí, kdy vlastně školy budou vytvářet ty školní vzdělávací programy na základě existence modelových školních vzdělávacích programů. To znamená, dneska je to tam nějakým způsobem zatím naznačeno, ale bude potom ještě, až budou modelové školní vzdělávací programy připraveny, nebude jasněji známo, jak budou vypadat, tak potom tam dát ještě další propojky, které by s těm školám zase naznačovali, jakým způsobem se dívat na ty jednotlivé modely, jakým způsobem s nimi pracovat, jak vlastně dotvářet nebo měnit ty své školní programy, které si budou tvořit a vůbec teda, jakým způsobem je budou moct tvořit, že to bude něco, co můžou dělat úplně sami nebo co můžou dělat na základě těch modelových školních programů, nebo to bude nějaká kombinace, nebo budou mít přizvaného nějakého experta, který jim vlastně se kterými věcmi poradí, zbytek si vytvoří sami. Znovu jenom zdůrazňuji, že někde v tom roce 2005, když byl vydán první rámcový vzdělávací program, jsme v článku v časopise Komenský a
vlastně formulovali takzvané desatero pro školy, které říkalo, proč vlastně by si škola měla ten školní vzdělávací program vytvářet a co by z něj vlastně, nebo co by jí to mělo přinést. Já si myslím, že to desatero platí do dneška, že to jsou ty základní obecné věci, že to vytváří všichni učitelé, že nějakým způsobem nad tím spolupracují, že společně vyhodnocují tu svoji práci, že vlastně tím školním vzdělávacím programem propagují tu svoji školu a ty své myšlenky do svoji školu a tak dále, a tak dále. Takže to je možné, že to tam někde dáme zase ještě v nějaké novější podobě, abyste to měli jako podklad pro to, co vlastně jako učitel, jako škola, která si vytvořila školní vzdělávací program, s kterým všichni souhlasí, za kterým stojí, který propagují navenek a podle něho učí, že je to důležité. Poslední, co bylo v tom současném RVP, je nějaký slovníček pojmu. My ho v současnosti přesuneme do té metodické podpory a bude se dotvářet na základě vlastně uceleného rámcového vzdělávacího programu, nebo co v něm budeme mít, nebo které pojmy budou propojovat vlastně ty jednotlivé rámcové vzdělávací programy, respektive co tam je nového v těch programech, tak aby bylo zřejmé z nějaké definice nebo určitého popisu, co se tím myslí, jak vlastně by se na to učitele měli dívat a jak s těmi pojmy nakládat. No a úplně poslední věc, kterou bychom tady chtěli zdůraznit, je vlastně to, že v současnosti se vlastně na to, co je v tom informačním systému, to znamená jak ty obecné části, tak ten obsah, dívají různé skupiny posuzovatelů, metodický tým a koncepční skupina, to je v rámci MPI, dostali to k dispozici konzultační skupiny těch jednotlivých oborů i skupin, prvotní zpětnou vazbu dostaneme od ministerstva školství, vyjádří se SCAF a tak dále a tak dále. Takže všechny ty věci potom půjdou po nějaké korekci k tomu celkovému veřejnému připomínkovému řízení, takže se všichni budete moct, když nejste dneska v některých z těch skupin, k tomu vyjádřit a bude to důležité pro ty tvůrce jednotlivých částí RVP, především proto, aby co nejblíže přiblížili ty jednotlivé části RVP tím vašim potřebám a tomu, co v těch školách a při tvorbě školních vzdělávacích programů budete potřebovat a budete nějakým způsobem zohledňovat. Takže to je z naší strany zatím všechno. My děkujeme za pozornost a budou asi nějaké otázky. Tak moc děkujeme za představení těch obecných kapitol. A než se vrhneme na Slido, kam vám znovu pošlu ještě do chatu odkaz, kam můžete posílat své dotazy, tak se ptám Jiřího Matěje, jestli nemá on nějakou otázku, že si tady plně dělal poznámky. Já tady mám spoustu poznámek, ale mám tady, nevím jestli na Báru, Kateřinu nebo Honzu, jako úplně jednoduchý dotaz. Často vlastně ty rámcové vzdělávací programy jsou kritizovány za svoji, řekněme, formálnost, zejména ty obecné části. Udělali jsme něco pro to, aby to proto revidované RVP takhle bráno nebylo. A jak jsme vlastně o tomhle tom celém přemýšleli, jak to zpřístupní vizi školám, aby i ta část byla něco, co chtějí číst, a není to ta část, kterou rovnou přeskakují a vrhají se, jak jsi sám v úvodu říkal, na ty svoje věci, které se týkají toho daného předmětu. Já bych možná úplně na začátek řekl, že vlastně ty současné rámcové vzdělávací programy už ve své podstatě nebo v tom, jak byly vytvářeny v jiné jakoby situaci, než je to dneska a v jiné pozici. Tenkrát ten rámcový vzdělávací program i přímo jakoby nařízení ministerstva školství neměl v sobě obsahovat nic metodického, nic, co se doporučuje. To znamená, že to ten systém nový, který je v tom informačním systému a který vlastně nějakým způsobem propojuje ty obecné kapitoly s těmi metodickými částmi, tak vlastně jakoby ruší nebo posouvá na nějakou jinou úroveň nebo někam do nějaké jiné hladiny. To je jedna věc. A druhá věc je, že a to už jsem tam naznačoval, jsme se snažili, aby ty texty byly skutečně zaměřeny na to, co je pro ty školy závazné, nebo co ty školy by vlastně především měly nějakým způsobem vnímat a propisovat si do toho svého školního vzdělávacího programu. Takže v tom vlastně se snažíme
ty obecné části nějakým způsobem posouvat. Samozřejmě, že ještě po připomínkách, poznámkách, potom jak to zhodnotíme my tady mezi sebou, ještě asi přistoupíme k určitým úpravám, korekcím těch kapitol, ale tohle byla ta základní myšlenka, s kterou jsme k tomu přistupovali. Jestli kolegyně chtějí ještě něco k tomu doplnit, tak... Kroutí hlavou, vypadá to, že ne. Ještě mám jeden dotaz. A ten se týká v podstatě toho, co ten dokument má primárně způsobit. To znamená, že si podle něj školy budou chystat své školní vzdělávací programy. A často jsme se setkávali s tím, že my sice máme nějakou strukturu našich rámcových vzdělávacích programů, předepíšeme nějakou strukturu školám, co mají oni, jak mají postupovat ve svém školním vzdělávacím programu. Oni pak jako velice komplikovaně a složitě hledali propojky, která kapitola našich rámcových vzdělávacích programů se týká které části školních vzdělávacích programů. Tak jestli i tohleto jsme nějakým způsobem zohlednili a chceme jít nějakou cestou třeba větší přívětivosti směrem ke školám. A určitě už tam některé ty věci, které jsme tady říkali, které tam zazněly, ať už jsou to nějaké ty shrnující rámečky nebo něco, které zdůrazňují, co vlastně v té kapitole je to nejdůležitější pro ty školy, které ty věci by měly nejvíc vnímat a nějakým způsobem je potom v té své práci reflektovat. A totéž ty jakoby odkazy, protože v tom textu jsou přímo teda prokliky jak na legislativní texty, tak na jiné podpůrné texty, z kterých to RVP vznikalo, tak potom na tu metodickou podporu, tak vlastně přímo vlastně ty učitele někam povedou nějakým směrem, který jako mohou potom tím způsobem pozměňovat, utvářet nebo si ho pasovat do té své vlastně podoby té školy nebo těch podmínek, které v té škole mají. Samozřejmě, že se to dá dělat mnoha způsoby, takovéhle texty nebo takovéhle věci, takže jenom doufám, že přijdeme nebo to dopilujeme do té podoby, která by bude, tak jak říkal Matěj, pro ty školy nejpřívětivější a přinese jim vlastně největší užitek nebo největší možný užitek, který z toho budou mít. Samozřejmě je mi jasné, že si budou muset i mnohem zvykat na ten systém, na ten způsob vlastně jaksi prokliku, hledání těch dokumentů nebo možná filtrování těch informací, které budou potřebovat, ale myslím si, že společně s těmi modelovými školními vzdělávacími programy by to měla být pro tu školu určitá pomoc a zjednodušení těch věcí. No a já mám ještě poslední dotaz, protože ty jsi byli u té předchozí revize a pak si o to napsal knížku. Už máš nějakou kapitolu připravenou pro další knihu. Jak jsem se podílel na revizi RVPZV po 20 letech? No, radši ne, protože v té své knize jsem vlastně opakovaně tam hovořil o problémech, které se při tvorbě těch programů stále opakují. A bohužel se, jak si na začátku i této etapy a i v průběhu té etapy mnohé z nich zase opakovaly a znovu se objevovaly a řešíme některé věci, které jsme nemuseli řešit, které pokud by byly dobře připravené úplně na tom začátku, tak by mohly pokračovat za prvé rychleji a za druhé jaksi jasněji k tomu cíli a nepřinášely by někdy tak složité vlastně diskuse nebo otázky, které se řeší jakoby zpětně. No, ale doufejme, že to všechno dopadne dobře. Díky. Díky. A co máme na slajdu? Tak na slajdu je vidět, že máme spousta diváků z konzultačních skupin, které jsme tam teď 6.12. pustili do informačního systému, takže máme skoro většinu otázek na informační systém. Nicméně i na obecné kapitoly se nějaké najdou. Pan Tupí to už zodpovídal, ale možná zopakujeme. Je tady otázka, stav kapitol, který popisujete, máme vnímat jako hotový. Tak možná ještě jednou zopakovat, kdo všechno ještě se na to bude. Tam jsou dvě věci. Jedna věc, že to ještě není úplně hotové, je to první verze, s kterou jsme teďka přišli. Ta se vlastně nějakým způsobem posuzuje, dopracovává. A druhá věc je, že ten informační systém v té podobě, jak je teďka, nebude ten tak, jak vy to uvidíte na konci. To znamená, teď je to záměrně hodně rozkouskovaný do
rozkouskované do mnoha jakoby dílčích částí, které se potom ale v té prezentační vrstvě nějakým způsobem budou skládat a budou vytvářet nějaký jako mnohem přívětivější dokument, který bude přímo cílit teda pro ty potřeby školy a pro tu tvorbu toho školního vzdělávacího programu. Já sám o sobě si to vlastně pořád nějak jakoby přemýlám a úplně přesně si to zatím nedovedu představit, co ta prezentační vrstva znamená, tak jak to ty informatici vysvětlují, ale věřím jim, že to teda bude vypadat potom nějak jako velmi kultivovaně, velmi vhodně a pro ty školy vlastně jakoby nejen příjemně, ale i z hlediska toho praktického použití jako mnohem lépe, než to vypadá teďka. Pojďme to, já to ještě možná to doplním, tě Honzo. Já si prezentační vrstvu představuji jako webovou stránku, která právě umožňuje jít do těch, mít ta témata jako i vedle sebe, ne jako lineárně, ne lineárně jako dokument klasický, ale právě jít po těch tématech a jít od toho závazného až k těm metodickým věcem přes vlastně různé prokliky další a tak. Pojďme to ještě ukotvit v čase, protože samozřejmě, pokud nejsem členem tvůrčí konzultační skupiny, jsem v uvozovkách jenom učitel, ředitel, tak kdy se dostanu k těm textům, kdy je poprvé uvidím? Tak to je taková procesní otázka, jak na to možná odpovím já. Tak připravujeme veřejnou konzultaci, mělo by to nastat v březnu, to znamená od března, bude to březen, duben určitě, bude jednak i možnost vlastně vidět tu písemnou formu a nějak se k ní vyjádřit. A jednak budeme dělat opravdu veřejné konzultace jako akce, jako kulaté stoly, jako nějaké akce i v regionech a tak, abychom o tom mohli s vámi přímo diskutovat. Pak otázka na Kateřinu Tomeškovou. Mluvila ve své prezentaci o výzkumech. Tak je tady dotaz, jestli sledujeme vývoj v těch zemích, které se snažíme teď následovat, že jejich výsledky ve vzdělávání klesají. Já si myslím, že je hezké, že je to na mě, co se týče ten výzkum, ale o tomhle by asi Honzík věděl víc, o téhleté problematice ze zahraničí. Určitě sledujeme. Úplně na počátku jsme se, jenom za sebe řeknu, odpíchli od mnoha výzkumů. A máme mezi sebou odborníky, kteří opravdu prostudovali, omlouvám se za slovo, kde co mohli, co bylo k dispozici, co se kde dalo, srovnávali, vyhledávali, vymýšleli, jak by se dalo komparovat, jak by se z toho dalo vyjít. Ale jsme v Čechách. Je to naše prostředí a je svým způsobem specifické. Takže nelze vzít a přehodit k nám a víc toho a říct, tak takhle to bude, protože tamhle to funguje. Takže na to jsme naráželi potom zase, protože výhoda tady toho tvůrčího týmu, který psal nejenom obecný kapitoly, ale další týmy, které se zabývaly dalšími kapitolami, které pak uvidíte jako dál pod kapitolami, tak je, že je nás mnoho z praxe. Takže my opravdu o tom přemýšlíme jako praktici a přemýšlíme, jestli to, co si z těch výzkumů vytáhneme, tak jestli je opravdu použitelné v té běžné každodenní praxi učitele. Ale jinak předávám slovo Honzovi. Já nevím, jestli jako z těch výzkumů vím víc než vy, kteří pracujete na těch fakultách. Já spíš jenom bych chtěl se trošku vrátit do té minulosti. My, když jsme tvořili ten rámcový vzdělávací program jako první, tak tenkrát nám, nechci říct vzorem, ale tenkrát jsme sledovali především ty státy, které byly kolem nás, to znamená Rakousko, Německo, Maďarsko, Polsko, pak jsme se upínali ke Skotsku, těm severským zemím, to znamená Finsko, Švédsko a tak dále. A pochopitelně v průběhu toho času sledujeme i ty další, které jsou nějakým způsobem, řekl bych, vepředu, ať je to teda Nový Zéland, Kanada, nebo jsou to dneska ty pobaltské státy a tak dále. Takže vlastně tyhle ty informace se nějakým způsobem sbírají, ale
jako vždycky to musíte potom dát do nějakého toho prostředí, toho našeho, do té naší, řekl bych, i historie, nebo toho, jak se vytváří to vzdělávání u nás a jak to zakomponovat do toho celku. Jestli ještě k tomu můžu navázat na Honzu, jedna věc je, co bychom třeba chtěli, a na rovinu tady řeknu, co bylo napsáno v zadání. My taky musíme víc toho, jaký máme rámec zhora a do čeho se můžeme, musíme, chceme, nechceme vejít. Takže i s tím souvisí, co si vyneseme jako nebo vybereme z výzkumu a směřujeme to směrem k tomu našemu prostředí. Jenom bych možná poznamenal, ne úplně přesně třeba, co musíme, ale co prosadíme. Jo, protože tam můžeme jako přinášet i další změny nebo nějaké návrhy, ale jde spíš o to, do jaké míry se to všecko dá potom dohromady. Děkuju. Další otázky se týkají víceméně RVP, nebo informačního systému, do kterého jsme teda pustili konzultanty. Těch je tam spousta, tak já nevím, jestli chceme aspoň na některé odpovědět a případně samozřejmě na všechny další budeme odpovídat formou písemnou a to, že vyvěsíme spolu se záznamem otevřeně o revizi. Hodně se tam množí otázky typu, jestli nám RVP, nám na NPI přijde přiměřené rozsahem, například, že matematika je na nízké úrovni, oproti tomu některé předměty nebo některé oblasti by nezvládl vysokoškolák, jestli to někdo četl jako celek, že prostě ty úrovně jim přijdou teda nerovnoměrné. Tak to jsou takové jako dotazy, nevím, jestli zrovna teď jsme tady v tomhle složení schopni odpovídat. Tak. Já možná odpovím, my jsme se během tvorby rozhodně snažili vlastně srovnat úroveň, to znamená ve smyslu míry konkrétnosti nebo obecnosti jednotlivých očekávaných výstupů. Pracovali jsme tam teď vlastně na podzim, vytvořili jsme si i takovou vlastně metodu, jakým způsobem rozpadat ten vzdělávací obsah od očekávaného výstupu na nějaké další nižší úrovně, což vlastně pak pomáhá, je to i taková metoda, která nám pomáhá vizualizovat vlastně ten obsah a ten jeho rozpad. Je možné samozřejmě, že se nám to ne úplně všude podařilo, srovnat opravdu tu úroveň a proto budeme moc rádi i za tu zpětnou vazbu, kde vlastně vidíte přesně ty rozdíly, jo? V čem je podle vás třeba ta matematika jako nízko a jiné oblasti vysoko. Tohle jsou pro nás ohromně důležité informace, takže vyzývám tímto i konzultanty. Určitě budeme moc rádi za vaši zpětnou vazbu. Zároveň na to dostaneme i pohled ministerstva. A ještě odpovím na tu druhou část. Tím celkem, my kromě toho, že teď se na to dívají konzultační skupiny pro jednotlivé vzdělávací oblasti, pro klíčové kompetence, pro řezová témata a pro taky koncepční skupiny se právě zabývá těmi obecnými kapitolami. Tak jsou ještě zapojeny do hry dvě další skupiny, a to je koordinační skupina pro druhý stupeň, která přesně sleduje ten celek a měla by nám dát teď zpětnou vazbu k tomu, co z pohledu toho celku tam vidí právě za ty rozdíly a tak dále. A pak na to kouká ještě skupina pro společné vzdělávání, která sleduje jiná kritéria a to zejména, zda jsou dané očekávané výstupy vhodné pro všechny žáky, pro všechny školy, zkrátka tu svoji problematiku toho společného vzdělávání. A já to možná ještě doplním. Tam je vlastně strašně důležitá věc, když se podíváte na ten očekávaný výstup a teďka se bavíme o tom, co nás vlastně čeká příští rok a bude to jako strašně moc práce, ale myslím, že to bude přesně ten moment, kdyby se měly ty úrovně těch očekávaných výstupů velmi přibližovat. A to není vlastně otázkou těch samotných očekávaných výstupů, ale že předpokládám, jak jdou dotazy, tak většina z vás v tom systému nějakým způsobem teďka už se pohybuje, tak víte, že každý ten očekávaný výstup má ještě další části, které ho zpřesňují. Znamená, jsou tam nějaké postupné kroky a zejména pak ta část, která popisuje ty očekávané projevy žáků.
která je tam jakoby v té poslední části té metodické podpory nebo výkonu těch žáků, tak to je ten moment, který my chceme jakoby v těch následujících měsících jako výrazně dopracovat a rozpracovat tak, aby tahle ta část vlastně vytvářela nějaký jako uzavřený systém, to znamená, aby všechny ty očekávané výstupy tuhle tu část měly k dispozici. A tím, že to budeme takhle systematizovat a systemizovat, tak bychom se měli jako dobrat k tomu, že můžeme ještě samozřejmě jako dopřesňovat a dolaďovat úroveň těch jednotlivých očekávaných výstupů. To znamená, těch dalších měsíců půjdeme do většího detailu, které souvisí a jsou pod tím a jsou vlastně skladbou toho očekávaného výstupu. A to bude hrozná práce. Když se mluvíme o té formě, té zpětné vazby, proč a na základě čeho jsme rozhodli, že nebudou přímo vpuštěni konzultanti do informačního systému formou, že budou dávat přímo komentáře do systému, ale vlastně pomocí elektronického dotazníku? To je jednodušší. Potřebovali jsme nějakým způsobem tu zpětnou vazbu od vás strukturovat, tak aby pro nás byla skutečně vlastně užitečná. Odnesli jsme si z toho ty informace, které teď v této fázi potřebujeme. Zároveň vlastně my z té vaší zpětné vazby si uděláme souhrn na začátku ledna. Ta zpětná vazba je možné dávat do 3. ledna. Ten termín není jako úplně náhodný, protože my hned potom v následujícím týdnu 8. a 9. ledna jedeme na společné výjezdní zasedání s ministerstvem, se zástupci ministerstva školství, přidružených organizací. Takže to bude jako další náš podklad potom pro to jednání, kdy si z vaší zpětné vazby uděláme vlastně ty souhrny a budeme moct na nějakým způsobem reagovat i včetně potom těch připomínek od ministerstva. Takže potřebovali jsme víc jako to zafokusovat a víc to strukturovat. Proto jsme nepustili teď konzultanty do komentování v systému, aby jako nedostávali zpětnou vazbu typu na každé slovo jako vyměnit tady to slovo a podobně, ale abychom se pohybovali možná, když to řeknu, ve vyšší letové hladině. Mm-hmm. A už asi poslední otázka na všechny další zodpovíme teda písemně. Mm-hmm. To možná zodpovím i já s dovolením, jakým způsobem bude možnost nahlásit překlepy v textech, tak my jsme avizovali, když jsme tu zpětnou vazbu po vás žádali, že texty neprošly žádnými korekturami, jazykovými, jo, takže určitě tohle víme, že teprve budeme dělat, a takže překlepy zatím v tuto chvíli není třeba hlásit, ještě to nečetl korektor. Takže za mě teda všechny další dotazy zodpovíme písemnou formou, najdete je na otevřeně o revizi na webových stránkách Velké revize, spolu teda se záznamem z tohohle vysílání. A já jenom ještě doplním, k informačnímu systému jednu informaci, která tady nezazněla, podle mě je důležitá. Pracujeme na tom, že pokud máte vstup do informačního systému, tak víte, že jste teď ve verzi 2.6. A pracujeme na tom, aby bude vytvořena nová verze, bude to směrem k té veřejné konzultaci, bude verze 3.0. A děláme to mimo jiné i proto, abychom se sladili se všemi ostatními stupni vzdělávání, to znamená i s předškolním, i se středním vzdělávání. Takže to je taky jeden z důvodů, proč vlastně v tom informačním systému ještě nepouštíme ke komentování v tuhle současnosti. A nevím, jestli se tam nehlásila Katka. Hlásila. Já už není čas, ale jestli můžu, já jsem ta starší generace, takže Honza mi bude určitě dobře rozumět. Vzpomínáte na nedělní chvilku poezie, kdysi dávno? Tak Honza tady začátkem hovořil o tom, že máme i moto, což v bývalém ŠVP, teda RVP nebylo. A já bych si dovolila aspoň přečíst, co u toho mota máme, jestli můžu. Na závěr. Určitě. Úprava kurikulárních dokumentů bude mít smysl jedině za předpokladu, že učitelé a ředitelé škol přijmou kompetenční pojetí vzdělávání, které se odrazí jak ve změně přístupu ke vzdělávání žáků, tak ve výsledcích jejich učení. A vám chceme jít naproti a pomoct a budeme snad věřit, že se nám to aspoň trochu povedlo a setkáme se. Děkuji. Děkujeme.
Děkujeme. Tak. A možná, co nás čeká příště, no. Jak jsme avizovali, čeká nás hned příští týden v úterý poslední letošní otevřeně o revizi, kde vám naše kolegyně Hana Splavcová představí materiál nebo RVP předškolního vzdělávání. Takže se moc těšíme. Bude to takové předvánoční setkání, tak doufám, že si ho uděláme pěkně. Tak moc děkujeme a budeme se těšit.